Dobrý den, zaposlouchali jste se nebo zakoukali do pořadu Blesk Podcast, kterým vás provází Jiří Marek. Česku můžeme označit za zemi zámků a hradů, odhadem jich zde stojí přes 2100. Na počet obyvatel se v tuzemsku nachází nejvíce šlechtických sídel na světě. Bohužel jsou ale často schátralá, proto nutně potřebují opravu, kterou ideálně zaplatí rozumný majitel. Tyto majitele schánil můj dnešní host a vítám zde předsedkyni spolku World Castles Ambassador a majitelku bývalé firmy VIP Castle a také ředitelku Academy of Castle Studies Natálii Makovic. Dobrý den. Dobrý den. Paní Makovic, vy jste se narodila v Rusku a 15 let jste žila v Bělorusku. Jak jste se dostala do Česka a jak se vám tady líbilo? Do České republiky jsem se dostala občas vtipku, že díky Lukašenkovi, <laughs> kdyby neexistoval, tak bych možná zůstala v Bělorusku. A v roce 1999 jsem se zúčastňovala jako studentka velké demonstrace proti Lukašenkovi a zatkli mě tam. Strávila jsem velmi krátkou dobu ve vězení, pak mě vyloučili z vysoké školy a následně na to. Jsem získala díky člověku v Tisni, jsem získala nabídku české vlády, že se přistěhuji sem na studium českého jazyka. Mm -hmm. Takhle jsem přijela do České republiky do Poděbrat a já si pamatuju přesně ten pocit, když najednou mi přestalo bolet úplně všechno a najednou jsem se ocitla, co to znamená opravdové bezpečí. Mm -hmm. Protože v Bělorusku pro nasledování mělo charakter toho, že mě pořád čekal, čekali v autě kagebáci pořád mě byli vyslechy, někdo přepádl, někdo mě zmlátil, takže to prostě nebylo jenom okamžik toho samotného zatýkání, ale celé to pro nasledování bylo hodně nepříjemné. Takhle jsem se, takže a najednou přijet do zemí, kde demokracie, pro kterou jsem bojovala a nikdy v životě nezažila, tak najednou jsem si říkala, že je to i raj. Hmm. Takhle to bylo. Jenom abych tomu správně rozuměl, ta tajná policie vás sledovala ještě při tou demonstrací nebo právě až po ní? Vzhledem k tomu, že jsem byla stud ve studentském hnutí Mladá fronta, se to nazývalo od roku 96, takže vlastně jsem byla v tom angažována v politice, v to opoziční politice ještě od 18 let svých. Takže samozřejmě, že nás všechny pro pronásledovala tajná policie pořád. To bylo vždycky před jakoukoliv akci, po jakékoliv akci a ten plak byl neuvěřitelný, to je pravda. Dostala jste se někdy zpátky do Běloruska nebo Ruska? Mm -hmm, jednou jsem byla v Bělorusku v roce 2000, v květnu. A ne, nebylo to. Ne, v květnu, v srpnu. V, dva, v 2001. A to jsem přijela na své narozeniny. <laughs> přijela jsem, mě, mám narozeniny 2. srpna. Přijela jsem večer 1. srpna, když jsem měla prázdniny. A tam mě čekala celá rodina. A hned ráno mi zavolali na, te, na telefon. A řekli, že to je KGB, bla, bla, bla. Myslela jsem si, že to je vtip, že moje kamarádi prostě dělají si ze mě srandu. Ale po půl hodiny, zavěsila jsem po půl hodině, ale už mi zvonili do dveří a opravdu to bylo KGB a byl to takový vyslech s tím, že mě oznámili, že mě podezřívají v organizaci útoku na ruskou ambasádu v, Mínske, v Minsku. A během nešťastné bylo to, že v ten okamžik v Minsku byl na návštěvě Putin a tam někdo prostě na tu ambasádu vyhodil nějaký, nevím, co to byl, koktejl Molotova nebo něco. A problém byl v tom, že. Samozřejmě, že jsem to neházela, protože jsem přesně v ten, ten, den nebo ty týdny dokonce ležela jsem v nemocnici v Nymburce, Takže jsem nemohla fyzicky tam být, nicméně KGB řekli, že mě neobvinuje, ne, nepodozřívá v tom, že jsem to házela, spíš v tom, že jsem to zorganizovala. A jediné doporučení mi bylo, že si zbálím kufra od odjedu. <laughs> Takže tak. Takže jste ani nakonec svoji rodinu a kamarády neviděla? Neviděla, ale maminka za mnou jezdila nakonec, pak přestěhovala se i tatinak taky. A děkuji, že jste sdílela tyto nepříjemné vzpomínky s námi. A teďka se přesuneme k tomu, če, čemu jste se vlastně věnovala docela dlouhou dobu, a to je prodej hradu a zámku. Mm -hmm. Jak jste se k tomu dostala? Vy jste v rozhovorech zmiňovala, že za to můžou právě ty poděbrady trošku. Ono mm -hmm. tam právě několik okamžiků. Já jsem poprvé navštívila Českou republiku v roce 1999. Vlastně po té demonstraci jsem přijela navštívit poprvé v životě a byly to Vánoce. A najednou jsem od svého známého novináře zaslechla: že někdo z, ze skupiny psí vojáci si koupil nějakou zám, nějaký zámek a teď si to opravuje. A pro mě to bylo takovým šokem, že, aha, někdo si to kupuje, někdo to prodává, a že to není nějaký princ nebo král nebo kníže, ale obyčejný člověk, ví, víceméně. A pro mě to bylo překvapení. A teď jsem si řekla: Pane, že já to chci dělat taky, já chci, chci taky opravovat. A to bylo, prostě řekla jsem si to, ale, ale, slíbila jsem si, že to udělám, až budu dospělá, bohatá, protože to vyžaduje hodně peněz. A další takový náznak na to, že možná to je správná cesta, ten můj sen může, se může uskutečnit, byl když právě, když jsem přijela už studovat do České republiky. A vůbec jsem nevěděla, um, jenom jsme dostali na koli uh, takovou tu papír s adresou, kam máme dorazit na to, na to studium. Vlastně a hledali jsme, že to je Jiřevo náměstí, dům číslo jedna a hledali jsme, co to je za dům a najednou vidíme, že to je zámek. <laughs> tak to bylo překvapení a pro mě to bylo nejdůležitější to, že já jsem vlastně Potom, co mě zatkli, tak jsem dostala několik nabídek z různých zemí evropských, kam můžu jít studovat. Ale vyzvolila jsem si Českou republiku, protože jsem vždycky obdivovala Václava Havla jako symbol mm -hmm. sametové revoluce. Vždycky jsem snila, ať ty změny v našich zemích taky proběhnou tímto způsobem, bez obytí, bez velkých obětí. A teď <laughs> na najednou přijdu a zjistím, že na tom samém zámku kdysi v gymnáziu studoval Václav Havel. Takže to pro mě bylo takové překvapení najednou. A v ten stejný okamžik, když jsem to zjistila, tak jsem získala takovou zodpovědnost, že musím studovat velmi dobře, protože tady studoval Havel, takže já nesmím udělat něco špatného. Mm. Takže ano, a je to pro mě takové... Prostě já nevím, já nemůžu najít ve svém nějakém životě... Neměla jsem sny, že má chci být princezna, která bydlí v krásn, na krásném zámku nebo v paláci. Nikdy jsem o tom nesněla, ale prostě ten okamžik toho, že vidím nějakou ruinu a může, se z, toho, může z toho vzniknout nádherný zámek podle té historie, tak to asi ta změna. Možná, že dá se to vysvětlit tím, že jak, jak jsem chtěla tu změnu v Bělorusku od špatného k lepšímu. Možná i tímto mě zaujaly ty zámky, že se tam dá něco změnit k lepšímu. Možná to, nevím. Možná by bylo také dobré našim divákům a posluchačům popsat tu metodu, s jakou vy jste vlastně prodávala a opravovala ty zámky, že to nebylo jenom o tom vytipovat nějaký hrad zámek a ten opravit, ale také jste si zjišťovali ty souvislosti historické, jak třeba ten hrata zámek vypadal, mm -hmm. tak co ještě jiného třeba skrývala ta vaše metoda a hlavně komu jste je prodávala? Mm. A setkala jsem se s tím, s velkým překvapením pro mě, že já jsem si myslela, že ty zámky, pokud třeba budu prodávat. A nebo vyhledávat pro to opravu, rekonstrukci, že ty zámky budou více, jako v dobrém stavu, ale něco tam bude chybit. Mm -hmm. Nebo možná mám, mus, budu muset najít nějaké jiné využití. Jenom jsem zjistila to před 20 lety, že prostě ty zámky jsou v hrozném stavu. To české. A teď najednou jsem pochopila, že se nebude jednat tím, že si tam mám zavěsit jiný obraz nebo dát nějakou sochu, že se musí opravit střechy a okna. Mm -hmm. Takže a z tohoto hlediska pro potenciálního investora ten zámek není tak zajímavý, protože se všechno musí opravovat. A teď jsem začínala hledat cestu, jak přesvědčit ty investory, aby ty peníze sem dávali, Protože je výhodnější koupit už hotový zámek ve Francii, mm -hmm. než ten opravovat, investovat a čekat, já nevím, 6 let na tu opravu. Tady v České republice, takže já jsem začala vyhledávat zajímavé, historické souvislosti. Protože všechno, co se dělo se zámky, i ta korupce, i ten lobbying, prostě všechno, co se děje teď, dělo se i v historii. To je prostě normální. No, jako Neřeknu, že to je normálně, ale prostě to šlo. A tak jsem vyhledovala tímto způsobem přibližovala lidem, co se dělo v té historii toho zámku a pro koho by ten zámek. byl zajímavý. Například jsem měla, prodávala jsem švabin pivovar, který nádherně vypadá prostě, Podle mě je úžasné barokní památka. Nicméně vyfotit nebo natočit video, které by ukazovalo, jednak, nakolik na nádherné ta osedlost je, prostě nešlo. A tak jsem začínala hledat tu historii. Zjistila jsem, že to patřilo člověku, teď si nespomenu to jméno, Uh, prostě Koupil si to Rakušan, který stavil uh, tady v Rakousku herskou železnici. Dokonce vyšla i kniha Král železnice. Perner byl to. Ne, ten zemřel. Teď si nevzpomenu, to musíme upřesnit později. No, a zjistila jsem, že on vlastně byl takový jako oligarcha pro své období. Měl všechno, neměl ale jeden jedin, jediný problém. Uh, on chtěl nikdy nezemřít. A začal hledat ten recept toho dlouhého života. A takže vymyslel na tom pivovaru vlastně takový alchemický prostor, kde by pro různé věci pro něj hledali tyto ty, ty, ty recepty. Toho filozofického mm -hmm. kamene. Kámen No, Kámen mudrce, přesně tak. No. A tímto způsobem se na mě obrátil jeden z podnikatelů, který já vlastně ani nevím, kdo to je, ale. Mm, bydlí v Maroku, je rezident Maroka, s tím, že vlastně ta historie ho oslovila a že by to chtěl koupit právě kvůli tomu. Takže třeba tento případ. A vždycky to je... Já nevím, teď nekontrolovala jsem ten osud toho švábina, ale doufám, že se to nějakým způsobem postupuje a vyhledává se možnost toho opravy. Takže to nebyl důvod tím, že pokud tam dáte 2 miliony eur, vrátí se vám tam během pěti let, s, nevím, investiční výhoda je 10% ročně. Takhle to nejde ale šlo přes emoce a ir, trošičku iracionální uvažování. No a samozřejmě vždycky jsem v historii těchto zámků hledala majitele, který, který přispěl pro rozvoj samotné, samotné památky. Mm -hmm. A ukazovala jsem to jako vzor jak by se budoucí majitel měl chovat, prostě vyhledávat ty cesty. No, tam těch různých způsobů, jak přiblížit tu památku a nechat toho člověka zamilovat se do té památky, těch bylo různě a to vždycky záleželo na tom, co to je a co tam najdu. Občas jsem musela cílit třeba na ženskou cílovou skupinu, že tam nějaká historie byla spojena právě s dámou, která z toho vytvořila něco krásného. Takže vždycky to bylo různě, ale to vždycky bylo zábavné. Mm -hmm. Já jsem narážel na tu klientelu, už jste teda zmínila pána z Maroka, ale také jste často prodávala ty hrady a zámky lidem z Ruska. Ano. Tak proč zrovna Rusům se líbily naše zámky? Já si myslím, že ten důvod byl spíš já. Ale neříkám to, že já jsem taková úžasná, letím, že mluvím rusky. Mm -hmm. Takže když jsem teprve začala, říkala jsem si, že Češi nikdy v životě nebudou kopovat něco od rusky mluvícího, navíc české zámky. To by bylo to by znělo, hodně, strašně, strašně divně. A proto jsem začala trénovat na ruským mluvici klientele, protože jsem si myslela, že tu mentalitu i té mentalitě rozumím a můžu jim přiblížit. Navíc Rusko. Já pořád si myslím, že takové ty země, pro které zámky jsou exotikou, jak třeba Austrálie, Mexiko, nebo Spojené státy, ty už se můžou zajímat o ty zámky právě z toho irracionálního hlediska, protože ty zámky nemají. Takže Rusové ty zámky ve své zemi nemají. Proto pro mě bylo zajímavé jim ukázat, co to je za pohádku. Takže já si myslím, že to ten, ten paradox je spíš tímto důvodem, protože třeba žádný realitní kanceláře v České republice neměli ani stránky v ruštině, nenabízili nic v ruštině, nevyprávili to i tím způsobem, jakým jsem vyprávila já. Ani ve Francii, ani v Itálii. To je ten problém ten samý, že třeba v ruštině mm -hmm. to neděli. Takže to si myslím, že tímto. Zároveň je tady i jeden... Háček, který pro uh, tuto klientelu možná by to bylo zajímavé, protože ty zámky tím, že jsou ve špatném stavu, často se dalo koupit za malé peníze. Že třeba se dalo koupit za půl milionu, nebo za milion, nebo za dva miliony. Takže to jsou ceny garsonky v Moskvě, a dokonce i míň. Takže někdo si říkal, že proč ne, když ty peníze mám, tak to koupím. Samozřejmě vždycky to byla otázka... Pochopit, jestli opravdu ten člověk si uvědomuje, že pak to bude stát miliony eur, nejenom korun na opravu. To už taková další, další vzdělávací akce. A to je vlastně důležité, že jste taky dokázala ty klienty odmítat. Hmm. Koho jste odmítla, jak měl nějakou třeba vizi, která nebyla slučitelná s tou vaší? Ono to. Uh... Za prvé jsem musela pochopit, jestli člověk opravdu chápe tu mm, zodpovědnost, že to je památka, že, ty, to, že nejde si to koupit velice levně, zbourat a postavit tam, já nevím, nějaké satelitní městečko nebo něco podobného. Za druhé, strašně důležité bylo vysvětlit tomu člověku, že ne, že mm, hodně realitních makléřů zneužívalo toho, že tady se poskytuje dotace. A vždycky, řeknu takhle, často se říkalo, že třeba koupíte ten zámek za 20 milionů korun a pak dostanete dotaci 40, tak ještě na tom vyděláte, mm -hmm. což není pravda. A to, to se muselo vždycky vysvětlovat, že až tak to není a navíc tam těch omezení je tak moc, že prostě nejspíš se k tomu nedostanete. Ty bankovní peníze jako úvěr nebo jako hypotéka taky by se neměly využívat, takže jsem vždycky hlídal, aby ty klienti nesa, ne, ne, neříkali, že nemám peníze na to, já to koupím přes hypotéku třeba. To taky je špatná situace. Uvěrování není špatné, musí být to projekční financování, ale to už development to je úplně jiná úroveň. Samozřejmě vždycky jsem se koukal, jak se chovají ke svým příbuzným nebo i vůči mně, pokud je ten člověk zprostý nebo je takový jako chová se uh, negativně snobský, že je on Neřeknu, neřeknu národ, ale prostě nějakým způsobem je lepší, než všichni ostatní a nikdo jim jim, jim nerozumím, tak samozřejmě taky ne. Tam těch takových jsem měla celý seznam, podle čeho se mám posoudit. Po roce 2014 jsem měla podmínku, aby ten člověk nepodporoval a vždycky to byla kontrolní otázka, komu patří Krym, mm -hmm. <laughs> Krym. Takže díky tomu jsem se dík zbavila hodně takových těch. Morálních voleb bych řekla, co mám dělat, jestli mám brát ty peníze nebo nemám brát ty peníze. Takže ale opravdu, ono to je, řeknu, že, to, že ty, ty, ty otázky, které jsem vždycky klala svým klientům, to jsem neklala jenom jim, ale všech národností, které se za mnou přijeli. Takže to, to ne, ne, nezáleželo na tom, jestli se to přijel z Ruska, z Ukrajiny, z Kazachstánu nebo z Turecka nebo z Ameriky. To bylo jedno, nebo Čech. Vy jste to své podnikání ukončila v roce 2017. Kolik jste teda prodala těch zámků? No to dohromady uh, různých uh, far zámků, pivovarů dalo přibližně 30 plus něco. Mm -hmm. do, kolem 40. Ale to celou dobu jsem pravdou uvažovala, že bych to chtěla dělat sama. Už chápu, jaké chyby dělají a tak dále. A z toho po celého počtu rusové si koupili uh, přibližně půlku. A kde nejčastěji nakupovali? Měli třeba nějakou oblíbenou oblast v Česku? Oni vždycky chtějí něco vedle uh, letiště, tak, aby to bylo blízko. Takže co nejblíž k Praze, uh, nebo pokud je to vedle Dražďán, nebo vidně, takže takovým způsobem vždycky si zvolili. Nebo Karlovy Vary samozřejmě, no, ale... Takhle, u, u mě se prodávalo nejčastěji to, co je strašně levné, a občas si přehlížili tu, tu přiblíženost k tomu letišti, takže to tak občas koupili něco v ústeckém kraji, protože to stálo třeba 300 tisíc korun. Tak. Hmm. Jak to teďka momentálně teda vypadá s prodejem zámků a hradu v Česku? Máme tady opravdu spoustu ruin, které podle vás by se měly takto prodávat, nebo naopak by je měl chtít stát nějakým způsobem získat do vlastnictví opravit, nebo jaká je podle vás ta nejlepší cesta? A já si myslím, že by zámky měly patřit soukromým osobám, protože stát by se měl starat uh, o zdravotnictví, o silnice, dálnice a podobně, o školství. A zámky v současné době, zejména v České republice, historicky, když se podíváme, ty zámky byly v dobrém stavu, protože majitelé měli kromě těch zámků měli ještě další podniky a pozemky. A z toho se to živilo. V současné době, tak jak, se to, jak to proběhlo v roce 45 až 48, ty zámky velmi často ty pozemky nemají, takže ten současný majitel si nemůže dovolit prostě čekat, až mu něco přinese peníze. A proto jsem přišla k, těm, k, tomu, že vlastně ty zámky se mají využívat komerčně. To neznamená, že tam musí být obchod. Mm -hmm. Vůbec. Tam může být nějaké krásné projekty, klidní i kulturní, třeba galerie nebo aukční sín nebo ještě něco. Může být hotel, může být prostě těch možností, využití je možnost hodně, ale proto, aby byly zachráněny, opravdu ten majitel musí od začátku přemýšlet o tom, jak ten zámek bude vydělávat na svou udržbu. A stát to neumí. Tak proto, kdyby stát to uměl, tak klidně. Ale stát to neumí, on musí přemýšlet o jiných věcech. Takže já si myslím, že by to mělo patřit soukromým osobám nebo komerčním firmám, klidně aktivistům, který to můžou taky opravit a udržovat. Takže já si myslím, že by to mělo patřit bohatým společnostem, který taky i bohatým společnostem kterým si můžou dovolit v rozpočtu prostě mít několik zámků a opravovat je. Takže udržovat je a dělat tam různé projekty. Já třeba obdivuju, jak Akademie věd České republiky udržuje své zámky, kde udělala z toho krásné konferenční centra, i tato je možnost. Takže tak si myslím. <laughs> Jak na to reagovali místní lidé, když jste tam přijela? Vy měla zájem ten zámek získat pro nějakého svého klienta? Mm -hmm. Tak na co jste narážela? Je to taková složitá otázka, protože. Takhle, ne, nebyla reakce, že Rusáci tady, Rusáky tady nechceme. Mm -hmm. Možná měla jsem štěstí na ty lidi, co byli kolem mě, ale doopravdu takové ty poznámky tam nebyly. Spíš byl problém vnímání místních obyvatel z toho, že tady přijde nějaký zbohatlik. A to, jaká národnost, je úplně jedno. Mm -hmm. Že přijde zbohatlik, udělá z toho v rodinnou rezidenci, uzavře ten zámek a my ten zámek nikdy neuvidíme, nevstoupíme. A já chápu, rozumím ten nostalgii, že někdo jako z dětsví tam chodil třeba na kroužek, já nevím, pletení něčeho a teď najednou ten zámek je uzavřený. Zároveň ale musíme pochopit, co je důležitější, jestli ta paměť... Prostě já si myslím, že důležité ten zámek zachránit tak, aby ta paměť i o těch válkách a revolucích, které tady byly na území, aby ta přišla na další generace. A na to musíme opravdu uh, se dívat racionálně, kde, kdo ten, ten zámek zachrání. Hmm. I, já jsem viděla majitele, kteří třeba ten zámek opravili, ale udělali to bez povolení památkářů. To To je moje další otázka. Hezky jste mi hmm. nahrála, jak vlastně ti majitele reagují na to, cizí majitelé, že jsou tady nějaké památkové zákony? No, za zaprvé nemůžou to pochopit, tu logiku. Hmm. Je to strašně složité. Protože třeba v Rusku a v Ukrajině dlouhou dobu ta památkové péče prostě vůbec neexistovala. Ale já zase znám pár českých miliardářů, kteří taky své zámky opravili bez úplně jako v schválení ze strany hmm. Takže, takže, je to taková, <laughs> není to jenom na straně cizinců. Takže, ale doopravdu tam je to složité. Já jsem vždycky vysvětlovala tím způsobem, že pokud z toho zámku uděláte něco, co zevnitř bude vypadat jako krásný pětihvězdičkový hotel, ale obyčejný jako Hilton nebo Renaissance, tak to prostě vy na tom neviděláte nikdy v životě. Pochopte, pokud třeba vysvětlovala jsem to na tom příkladě, že pokud třeba ve vašem zámeckém pokoji bude vysět třeba nebo nějaká freska, nebo obraz uh, Leonardo da, Vinci, mm -hmm. da Vinciho, Asi. a pokud tam něco bude, tak ten pokoj za jednu noc bude klidně stát i 100 000 eur. Lidé zaplatí za to, aby strávili noc prostě s něčím historickým. Ale pokud tam ta uh, Mona Lisa nebude, tak zaplatí třeba 50 eur. A to právě proto je důležité těch historických a, a, elementů zachránit co nejvíc a ukázat, že oni tam jsou, a tu historii ukazovat a ukazovat. Protože strávit noc jako král, to je něco jiného, než strávit noc jako zámožný člověk jakýkoliv v pětihvězdičkovém hotelu. A prostě, když bohužel. Pamatkáři, a to nejenom čeště, ale všichni, skoro všichni, neumí mluvit komerčním investičním jazykem s tou cílovou skupinou. Prostě občas to stačí vysvětlit úplně jinak a ukázat, kde ten komerční potenciál existuje, že právě v té, v té historii ten potenciál je. Hmm. Takže, takže tak. Já jsem využívala tento komerční jazyk, protože já umím s nimi mluvit, že prostě je, důležitý, je, je jednodušší teď investovat víc peněz a pak to můžete prodat za větší. To je docela dobrý postřeh pro památkáře, že památka rovná se peníze, nikoli v rovná se problémy. Mm -hmm. Přesně tak, ono právě když se na to podíváme, tak vlastně ve skutečnosti zámky a zrovna když si je kupujete ve špatném stavu, pak opravíte. To je něco, co si myslím, že i pro banky by mohlo být zajímavé, protože. Vlastně to je zvyšení hodnoty, komerční hodnoty té nemovitosti, tím, že se to opraví. A právě zase další problém, to, o kterém jsem se bavila kdysi s panem ministrem Hermanem, o tom, že banky tady bohužel neposkytují uh, úvěry na, na tu opravu památek, hmm. což je velký problém, protože developer, který si koupí prázdnou louku, tak mu banky hned dá peníze na postavení celého toho domu. A, ale zároveň, když si někdo koupil louku se zámkem, tak nedostane nic. <laughs> Takže ten rozdíl prostě takový hmm. nespravedlivý, podle mě. Tak i, i, i toto si myslím, že pokud by pamatkáři i celý ta, ten stát možná začal propagovat, že zámky vlastně jsou zajímavé, z tohoto hlediska začal by nějak domluvat s těmi bankami, tak by si myslím, že to prospělo i těm českým majitelům, který vlastně ty zámky. Hmm. V rozhovoru pro novinky jste v roce 2016 řekla, že jste měla strach mluvit s Čechy, aby vás neodsoudili za to, že jste Ruska. Ale pak jste najednou zjistila, že to umíte, že to jde a začali se vám dokonce ozývat české celebrity, že chtějí koupit zámek nebo hrad. Tak dokázala jste nějaké celebritě prodat zámek. Vzhledem k tomu, že svolení od nich nemám, tak ano, neřeknu jména, měli. ale ano. A podařilo se, oslovovali a někteří třeba pak kontaktovali napřímo toho majitele, nezaplatili mi nic. <laughs> Takže bylo to různě s tou morálkou, bývá to různě. A, ale doopravdy a, já jsem byla překvapena tím, nakolik pozitivně to brali. Dokonce můj přízvuk brali jako spíš takové jako specifikum, které rostomile mm -hmm. <laughs> řekněme, řekněme tak. Ale zároveň mě to pomohlo, že jsem jako přestala jsem to nějakým způsobem schovávat a otevřeně jsem mluvila o tom, o co mám zájem, aby ty zámky zachránily. A tím se myslím, že jsem tu českou klientelu získala. Že prostě mým cílem nikdy nebylo prodat a vydělat velké prachy, ale spíš ukázat, že to, ono to stojí za to, ten zámek si zvolit. Kolikrát se to stalo, že třeba i český klient za mnou přišel s přesným seznámem kritérií, a, co vlastně chce, ale já jsem podle toho psychologického portrétu pak pochopila, že potřebuje něco jiného a pak nakonec jsem měla pravdu. Takže to je vždycky takové zvítězství, že nehledě na to, že mluvíme různými řeči, a, stejně pořád já můžu pochopit to, co se jedná, že třeba občas ten park není až tak moc důležitý. Hmm. A důležitý je něco jiného pro toho člověka. V současné situaci, kdy je válka na Ukrajině, ozvali se vám nějací majitelé z Ruska, že by chtěli ten svůj majetek tady prodat nebo že mají třeba strach, jestli o něj nepřijdou? Mně ne. Ani jeden, ale to je tím, že opravdu já od roku 17 prostě se tím nezabývám mm. a já jsem věnovala poslední léta vzdělávacím projektům spíš. Jsem měla, mám pořád kurzy na to na využití památek, na komerční využití památek. Takže tak to nebylo vůbec. Ale myslím si, že to možné, že se to, nejspíš se to snažili nějakým způsobem řešit přes nějaké nerealitky. To jsem si jistá. Stále sledujete pořád Blesk podcast, kterým vás provází Jiří Marek a se mnou je to také Natálie Makovik, která dříve prodávala hrady a zámky, nyní teďka se věnuje popularizaci tomuto tématu, zároveň také zhromažďuje všechny nadšence do hradu a zámku, nejenom v Česku, ale také po celé Evropě. A zároveň nejdůležitější věc, kterou teďka dělá v posledních týdnech, Vlastně týdne, říkám to mm -hmm. správně, takže pomáháte lidem z Ukrajiny, nabízíte jim všemožnou pomoc práci na hradech a zámcích nejenom v Česku, ale i v Evropě. Jak jste se k tomu dostala k této práci? Pro mě to byl okamžik, já to řeknu na rovinu, když jsem zjistila o tom, že válka začala, tak jsem několik dnů prostě brečela. Mm -hmm. Brčela, telefonovala jsem všem známým, který mám v Ukrajině, aby rychle utíkali, že já jim poskytnu domov, zajistím, zorganizuji a prostě vím všechno, co jsem tam dělala úplně od začátku. A nejhroznější bylo to, že jsem si uvědomila tím, jak válka při přišla, že prostě můj sen o tom, že já budu opravovat ty zámky a pomáhat těm všem lidem, teď najednou není, není aktuální. Zámky a válka to je prostě na Najednou růžové sen a, a, a skutečnost, hrozná skutečnost. Jsem si řekla ne. A pa, takže to bylo takové, jako že jsem se loučila se svým snem. A pak jsem si řekla, že nějaký ten Putin, já mu to nedovolím, vzít mi to, co chci dělat. Prostě já se nezřeknu těch zámku, kvůli tomu, že jeden idiot prostě chce být tady králem celé, celé planety. A začala jsem aktivně přemýšlet, co můžu v této, v této situaci udělat. Vzdělávat uh, lidi uprchlíky nemůžu, protože oni vlastně řeší úplně jiné otázky. Mm. A teď najednou jsem to pochopila, protože jsem navštěvovala mu manžel, jezdil k hranicím a vozil ty uprchlíky do Polska, do České republiky, jako takhle, kivadlově. Já jsem viděla, co se děje tady. A najednou jsem pochopila, že jednak má je problém s ubytováním ty uprchlíci. A z druhé strany má je problém s tím, že se musí živit. A teď jsem si říkala, jak to můžu dát dohromady. A pak najednou mě napadlo, že vlastně ty zámky vždycky potřebují nějakou pracovní sílu. Ať jako, jakoukoliv. Nejenom, že potřebují uklizečky nebo kuchaře, ale potřebují také marketologi, marketology, architekty, projektanty, lidi, kteří můžou vydělavat, pomoci vydělávat v těch zámcích, kteří umějí pracovat na sociálních sítích, kteří umějí vytvářet suvenýry, prodávat něco. Prostě těch, těch možností je strašně moc. A jsem si řekla, že vlastně já mám studenty v Ukrajině taky. Kteří studovali v mé akademii a že oni vlastně teď se můžou profesionálně taky zrealizovat. A výhodou je to, že většina zámku, když nabízí pracovní příležitosti, tak preferuje, aby ten člověk rovnou na tom zámeckém areálu i bydlel. Mm -hmm. Tak jsem si řekl, to je bingo. Protože prostě, ano, nepomůžu úplně všem, ale já umím to, co neumí ty ostatní, a můžu přesvědčit. Dokonce jsem i přednášela, já jsem ve své akademii, mám několik přednášet, jakým způsobem získat zaměstnání, jak dělat tu, adoptovat ty své znalosti pro zámky, jakým způsobem mm, přesvědčit toho zámeckého majitele, že jste profesionál, jakým způsobem to, co umíte, přizpůsobit pro to, aby ty zámky se vyvíjeli a přiláká abyste mohli tam... Prostě tam je to, je to hodně přednášek. Jsem si řekla, že já jsem několik let tomu učila ty lidi, tak teď to můžu udělat zadarmo a poskytnu jim tomto, tu možnost. A trošičku jsem se toho bála, ale když mi začali chodit první poděkování od i od mých studentů, i od lidí, kteří nejsou studenti Akademie zámeckých věd, že, že už jsou ve Francii, třeba, že třeba někdo, zrovna ta Francie je taková neaktivnější, zámečti majitele z, z Francie, že třeba většina z nich třeba ani neumí francouzsky, ale stalo se tam v jednom šatou, že. Majitelka řekla: Francouzsky zatím neumíte, ale já potřebuji někoho, kdo by mi hledal mé mimínko. Tak můžete se učit francouzsky, hledat mé mimínko a pak nastoupit na tuto pozici. Mm -hmm takže z Pravkyně. Takže tam žena se svými třemi dětmi <laughs> přijela, přijel do Francie. Další žena s, taky se třemi dětmi i s, se psem přijela do Francie. Teď pomáhá jednu maje, panu v šatou, takže on, a ona se vždycky zajímala o vino, a takže oni teď i učí tomu všemu, učí se francouzsky. Takže je to vždycky takové štěstí vidět, že ty lidé... To si nevím, jak to mám jako i, protože u mě doma bydlí pět uprchlíků, takže já vím, v jaké deprese se nachází teď. A teď si představte tu osobu, tu maminku s dětmi, která najednou z té depresí získá nabídku žít a pracovat na zámku opravdovém. Protože já prostě vidím, že na jednom jim tam se jako rozjasní, že a, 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 takhle oni kvůli těch ta hrůza, ta válka, tak ta ženská zastárne o 10-15 let na jedno, prostě to, to co, co zažije. Mm. A teď na jedno, když se ocití na tom zámku, tak zase je taková jako normální. A vždycky, když mi posílají ty dopisy, že vždycky jako ani, dokonce se i báli snít o tom, že budou žít na zámku. A teď na jedno ten sen se uskutečně přes tu všechnu hrůzu. Mm. Tak si říkám, pane bože, jsem kouzelnice nějaká, že dělám to skutečná kouzle. To štěstí. Takže a No to jde opravdu, že mě i samotnou od toho té hrůzy zachraňuje to, co dělám teď. Nedělám to sama, studenty akademí, kteří u mě studovali, se ozvali taky. Takže my jsme začali nasít teď dohromady 14 žen z Ruska, z Ukrajiny, z Běloruska. Z Kyrgyzstánu, z Francie, z České republiky. My všichni oslovujeme ty zámky, hledáme ty volné pozice, mm -hmm. zveřejňujeme teď, vymýšlíme ten samotný systém, protože my už jsme opravdu taková jako HR agentura, mm -hmm. která je ale to všechno zadarmo, jenom abychom to pomohli. Prostě my si teď přemýšlíme, co a jak dál budeme dělat, tak abychom to, to maximálně automatizovali, aby lidé co nejrychleji dostávali to informace a, a mohli se spojit. Takže je to docela taková zajímavá zkušenost, která mi dovolí. Usmívat se každý den. Na to je strašně důležité. Ten je, jinak se z, se, bych se zbláznila. A co musí takový zájemce o to, aby se stal správcem na hradě na zámku nebo zaměstnancem splňovat, aby ho ten příslušný majitel přijal? No, ono to většinou, pokud třeba to pozice správce, tak většinou je důležité, aby byla zkušenost s řízením nějakého týmu a vůbec nějakého podniku. Takže pokud tam je to třeba bývalá ředitelka hotelu, tak získá to pozice docela jednoduše. Mm -hmm. Ještě musím upřesnit, že kvůli té situaci ty majitele zámku jsou, jako ty podmínky můžou zmírnit. Aha. To, je krá to je právě pro proto, že to prostě ta solidarita je obrovská. A takže pokud třeba nějaká ta žena neměla zkušenosti s řízením v zámku, nebo třeba nepracovalo v muzeu, tak klidně, nebo já mám spoustu teď životopisu od architektů, nebo a, profesorky um, dějin umění, kteří sice jako řídit ten tým na zámecky neumějí, ale zase ten vztah s historií mají a chtějí se naučit. Takže těch samozřejmě jsou nějaké přísné požadavky, ale velmi často ty majitele prostě tak jako jsou měhčeši. Mm -hmm. a, a nebo taky nabízí, že třeba teď nějakou jinou pozice, ale já to řeknu tak, že ty Ukrajinky samozřejmě, když přijedu sem se svými dětmi, tak oni jsou připraveni, ať je to profesorka nebo a, a, z akademie věd, nebo ještě od to oni klidně budou i uklizečkami na začátku, je, na se naučí jazyk a pak už tam budou přemýšlet o té kariéře. Tady to opravdu... Mm, Ono to je takové divné období, když musíme si pomáhat všichni. Hmm. Já si musím teda zeptat, kolik prací jste pomohla takhle, nebo těch pracovních míst pomohla zaplnit? Tak já nevím přesně, protože ne všichni mi odepíšou, mm -hmm. ale pár desítek už v... Poděkování mám. Tak to je skvělé. <laughs> tak. To je skvělé. Já když jsem procházel ty vaše inzeráty, tak mě tam jeden obzvlášť zaujal, a to bylo místo u Nizozemské královské rodiny, která taky vlastně nabídla práci. Tak jak k tomuhle jste se dostala? Ne, to to jsou veřejné informace. Já hmm. jsem to ne, samozřejmě nepsala, že to je pracovní nabídka, že prostě to je veřejná informace, můžete se ozvat. Hmm. Takže já nevím, jestli se někdo dostal nebo ne. Je to, to se napsalo asi dokonce i v českých novinách, takže nevím, jestli asi ten zájem byl dost celá velký, nevím, jak to, jakým způsobem se to, <laughs> to budu rozhodovat. A to by bylo hrozně, hrozně krásné, to, co k ty královské rodiny, že to přistupuje a dovolují to. Dost... Vím, že ty protokolní požadavky jsou přísné, nicméně toto je krásné. Hmm, to je pravda. Tak já moc děkuji, že jste byla hostem našeho pořadu Blesk Podcast. To byla předsedkyně spolku World Castles Ambassadors a ředitelka Academy of Castle Studies paní Natalie Makovic. Já vám děkuji. A vám děkuji, že jste nás doposlouchali, dosledovali a pokud máte ve svém okolí nějakého ukrajinského uprchlíka, který má nějaké zkušenosti z hrady, se zámky nebo s dějinami umění, tak doporučuji Facebook Natalie Makovic. Mějte se hezky.